v těch prvních týdnech měsíce února Paříž přehlížela své trosky z prvního nepřátelského náletu a lízala si rány. Tisk, zavřený v Psinci, štěkal po odvetě. A francouzská vláda vypověděla, jak řekl Clemenceau, válku Francouzům. Pohroužil se s uhánějícím vlakem do tmy a zavřel oči. Když je otevřel, na několik kroků před ním, oddělena od něho 2 cizími těly, stála dívka, zrovna přistupivší do vozu. Vešla mu do srdce dveřmi jeho očí. Vešla tam celičká a dveře se za ní zavřely. Všechny venkovní zvuky zmlkly. Ticho, klid a mír. Byla tam. Nedívala se na něho, a ještě ani nevěděla, že Petr je na světě. Ale byla v něm. Držel její němý obraz schůlený v náručí a neodvažoval se ani dýchat, aby ji jeho dech neodvanul. V dobách míru by takové němé okouzlení patrně nebylo trvalo dlouho. V tomto období jinožství, kdy je mladý člověk zamilován do lásky, vidí lásku ve všech očích. Tu již neváhal a s rukama téměř vstaženýma spěchal k ní s nadšením tak mladickým a čistým, že na něho prostomyslně počkala. Ani se neomluvil, necítil ani nejmenší rozpaky. Zdálo se jim, že prostě pokračují v započatém hovoru. Podívejte se na mě, aspoň trochu. Ať se to tam díváte, neotočila hlavu. Nezlobte se, prosím. Ale jak je to možné, že to vidíte? Neodpověděl. Jenom v profilu potutelně se usmívající tváře uviděl, jak se směje koutek oka.
vyšibalko. To přece není nic těžkého, umí to kdekdo. Já bych to nedokázal. Jen to zkuste. Tak ne, vždyť šilháte. Ne, to bych nedokázal. Musím se, mám-li vidět, dívat docela hloupě přímo do tváře. Ale ne, proč by to bylo hloupé? Konečně vám vidím do očí. Dívali se na sebe a něžně se usmívali. Jak se jmenujete? Lucie. A vy? Petr, jméno docela všední. Drželi se za ruku a nedívajíce se na sebe, upírajíce oči k světlé nebeské modři mezi větvemi holých stromů, mlčeli. Proud jejich myšlenek jim procházel rukama a splýval. Řekla: tenkrát večer jsme oba měli strach. Ano, řekl. A bylo to krásné. Teprve po chvíli se oba usmáli, když si to uvědomili, že každý z nich vyslovil to, co si druhý myslel. On the second hand to New Year's resolutions, and there's just no question what this man should do.